Já vrátím se, že tohle bude video, jak si můžete udělat svoje vlastní intro. Jdeme na to. Takže vlastně se teďka skrýváme v mým nádherným, jak to říct, mobilu. Vlastně já ukážu moje poslední intro, co vlastně mám teďka, to jste mohli vidět v minulém videu GG prostě. Co by bylo tady tohle. A což teďka si dělám úplně, ale ne na video, ale na video show. Takže už tady mám jednu fotku. Dáme tuhle fotku. Takže 2 fotky, jinak to na tuhle fotku to nebudeme dávat. Jak to máme tady tyhle. Tuhle to umíte asi znát, nebo neznáte. Tak teďka vidíte. Tady jsou. Jasně, jestli tady máme ty. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Tohle. Stát. Tak to bude vypadat takhle, že to je nějakých 14. Já jsem si už nějak udělat, jak to chci, jestli už vybrat. Ale protože budu takový genius, že to bude tak rychlý, ale ta mojí písničku, kterou vlastně taková písnička a dáme tam, máme na výběr, jo? Je to tady tohle. Je to Eagles. Kristiana právě teď vysílá. Kleser. Boom clap. Boom clap. A nebo bych dala ještě jednu písničku, tuhle. A poslední písnička je Sofia. Tady tohle. Pardon, to jsem chtěla vystřelit, to já to si vystřelil. A tady tohle. Tak. Jo. Titulek. Tebe titulek, prosím, ještě titulek. Intro. Ne, to nebude. Já pět let. Nebo radši ne, když se dáme, to nebude, ale to je to. Takže to je všechno, dáme takhle, můžu prostě smět. Dáme teda to bude nový intro. Prostě to dejme. Ono si, hodně to tam, ty to chci. Je to pedál. A je to. Takže jdeme dál se. Tyhle. Dá se prostě. Název bude taky dobrý. Tady už mám nový
Nebo tak jo. Dobrá. Teďka moje něco kámoš, moje sestrejka vysílá něco nového a já se to teď podívám. What? Protože já vlastně na co úplně dement. Vlastně, no to je jedno. Já pokažu ještě jednou. Já to stopnu a ukážu, až to nejde. Takže už ty tam máme, myslím. Ke sledování, ano. A je to fakt krásné, jdu a tak. Takže nádherné a teď bych vlastně to ukončila, takže čau. Teda aloha.